tomto okamžiku dává dostihová komise pokyn startérce Soně Froňkové, aby odstartovala třetí dostih. 11členné pole se tady formuje před červeným praporkem, zhruba na úrovni poloviny protihlé roviny. Dobře tedy viditelné z tribun. Nás překážek čeká na koně jezdce v tomto dostihu. A v tomto okamžiku byla cena mladých jezdců z Steeplechase Cross Country čtvrté kategorie na 3400 metrů odstartována. Koně odskakují v jedné vlně a jako první skáče Lord Jagmin, také Stigma Takila. Kolem čtvrtého místa zahajuje Rabbi Liberty z Venčí, Veni Vidi Vici, Swornshot uprostřed, vedle něj Teofilos, také Vinny Rain. Naopak vzadu zahájili Woody, respektive na poslední pozici Bielka Winifred. Koně se teď představují blíže tribun na Bullfinchi, všichni bez problému, akorát se zdá, že Winifred sedle s žákem Jakubem Spáčilem, tedy jeden z těch dvou nositelů Baresta Orling, se mírně opozdil a dochází k prvnímu páru a končí právě Teofilos. Teofilos ztratil žáka Patrika Beckhauta, znamená to tedy, že 70členný syndikát se dnes při svém debitu v Pardubicích vítězství radovat nebude. Mezitím 10 koní pokračuje v dostihu zavedení Stingy, na druhém místě pracuje Lord Jagmin, třetí Takila, dále je to Birabaj. Pole se mírně dostavuje, by to tempo zase není tak rychlé. Ve druhém sledu potom následuje Vinny Rain, Woody, Rabbi Librettist a na poslední místo prozatím odpadává Swornshot. Koně mizí za lesíkem, uvidíme potom, jak skáčou malé zahrádky. Jsme sotva v polovině kurzu, ale už jsme viděli jeden pád. Teofilos, který byl poměrně nervózní v pedoku, nakonec skončil na seskoku na čtvrté překážce tohoto kurzu. Mezitím se za lesíkem dostává do vedení Lord Jagmin, sedmiletý valach staje Ežet Prá, svěřenec Stanislava Popelky, sedle s žokem Dušanem Andrésem, ten si tam teď tempo režíruje trošku více na míru. Birabaj s navrátilcem Danielem Havlíčkem tam dobře sekunduje kolem třetí, čtvrté pozice a snaží se dopředu dostat také Vinny Rain. Mezitím už vidíme koně v reálu při vyběhnutí z lesíka. Birabaj tady třetí. Lord Jagmin teď přepouští zase špici na chvíli Stinze a vítězi druhého dostihu Lukáši Matuskému. Rabbi Liberty se posouvá na čtvrté místo před Vinny Rain, dále Takila a v kontaktu ještě Woody. Teď tam Takila ztratila zadní nohy a zdá se, že skončil Birabaj, tak ani další z debitujících aktérů tomto dostihu Daniel Havlíček nedokončí tento dostih. Mezitím se zdá, že celá mimo kontakt už cválá také Swornshot a zřejmě tam byla zadržena po cestě také Winifred, takže pole nám výrazně prozídlo, tedy se dostává na náměstí kolem točného bodu a identifikujeme si tedy tu šestici statečných, respektive ano, je to šest koní, kteří zůstávají do stihu. Na první pozici tedy stále Stinga, druhý Lord Jagmin, třetí Rabbi Libertist, dále na čtvrtém místě dobře posouvaná Vinny Rain, pátá Takila a šestý v kompaktním poli je to Woody, valach staje Iron Lady z Ostrava, svěřenec Jiřího Úla, sedle s Petrem Tůmou. Pomalu, ale jistě se blížíme do rozhodující fáze dostihu a teď se dostává opět po bok vedoucí Stingy na druhé místo Lord Jagmin, takže koně, kteří otáhli tento dostih, se stále pohybují kolem špice. Rabbi Liberty hrozí z třetí pozice, Takila ve hře ještě čtvrtá. Naopak Vinny Rain, zdá se, ten progres nedovede do zdárného konce, je opět spadla na páté místo a ještě Woody možná ve hře o konec tabule, ale boj o vítězství se vede zhruba 10 délek před nimi. Lord Jagmin se dostává před Stingu, Rabbi Liberty ztrácí z třetího místa zhruba nějaké 3 délky. Na čtvrté pozici cvála Takila, Woody se posouvá na páté místo, Vinny Rain drží koncové světlo. Jsme v oblouku před cílovou rovinou a rozhodující bojový vítězství mezi Stingou a Lordem Jagminem. Rabbi Liberty se přibližuje, takže teď tři koně usilují o vítězství v dnešním třetím dostihu ceně mladých jezdců. Teď se přibližuje také ta druhá část pole vedená Woodym. Koně jsou v cílové rovině. Stinga, Lord Jagmin zvenčí bude útočit. Rabbi Liberty středem dráhy se pokusí přijít ještě s náporem Woody. Dále Takila, Vinny Rain. Šest koní, kteří přeskákali celý kurz, tedy v cílové rovině. A zatím těsně předu Stinga. Stinga, Lord Jagmin teď se dostává po levé ruce Duša Andrése. Dopředu jaké Woody, Rabbi Liberty na vnější straně dráhy. Souboj pěti koně špici a Lukáš Slou prozývává Vinny Rain. Teď je to Woody nebo Rabbi Liberty. Woody nebo Rabbi Liberty. Třetí Lord Jagmin, dále Vinny Rain, ale bude to Woody. Woody vítězí. Woody a Petr Tůma ze stáje Iron Lady z Ostrava dělají velkou radost trenérovi Jiřímu Úlovi. V závěru
řekl bych, už souboji hodně vyčerpaných koní, měl nejvíce sil Budy.